so. Ve světě meduz. Kosmický svět meduz. To chceš? Pořád jsme ve světě Medus v Praze. Praze v motivním domě zase.
Jo, ne, tak. Ty modrý. A vy jste tu taky. Ty jsi pěkná. No pojď. No pojď, neboj se. Čekám. No tak co bude, pojď. Jo, otevři se, otevři se. Dobrý den, vážení hosté. Srdečně vás vítáme v restauranci Zoran a přejeme vám nezapomenutelný gurmánský zážitek. Oni jdou pryč. To snad ne. Hele, tam má větru. Jak z druhé strany jako? Jako tak, nebo tak. Za tu lanku se platí? Co? Za tu lanku se platí. No. Nevím, 40 korun, ale to je jenom kousek. Ale vidíš výhled. Tak kde jsou ty dva? Jdem to obejít, nebo co? To oni tu všichni vypoťují a najednou... Jsou on pryč. Oba ty má ale pryč. Kde jsou? A, zmizeli. Oni musela být zač... Tu je mama. Si. A mladé. Zas teď jsou vidět. Budou vidět ještě hodiny. Tu budou vidět pěkně. Ne, že mi zase zmiznou.